Tomáš Pokorný, student materiálové chemie z Masarykovy univerzity. Ahoj, Tome. Ahoj. A řekni mi, jak jsi dostal ke studiu materiálové chemie? Kde jsi úplně začal na střední? No, začal jsem studiem na střední škole chemické tady v Brně, protože mě nebavila žádná technika nebo humanitní obory, tak chemie byla pro mě volba. Vyloženě se k tomu tak přišel a zaujalo mě to, tak to byl můj začátek s chemií. A pak bylo nějak tak logické pokračovat na vysoké škole a vybral jsem si právě Masarykovu univerzitu tady v Brně, kde jsem studoval bakaláře na obecné chemii a teďka pokračuji na materiálové chemii magisterský studium. Mm-hmm. Takže ty vlastně si tu chemii jel opravdu už od střední školy velmi intenzivně, nakonec si až do dnešní doby si s ní jako kdyby zůstal. No a teďka řekni mi, když teda dobře, asi chápu, že prostě člověk jde, když to jde chemii, tak jde opravdu na tu chemii, ale určitě se vsadím, že hodně tvých spolužáků teda bylo z Gimplu. A teďka, jak jsi tam viděl rozdíly třeba v té možné přípravě, nebo vůbec jako, ne úplně jako se srovnávat, ale byly tam vidět třeba rozdíly v tom, jak jste zvládali to učivo na té vysoké škole? No samozřejmě, pro spolužáky z gymnázia byla určitě jednodušší přejít na takový ten vysokoškolský styl učení, kde má člověk se naučit spoustu informací a naopak člověk z praktické střední školy byl lepší v laboratořích, kde už měl za sebou 4 roky praxe a byly potom tam předměty, kde jsme vynikali, kde člověk už měl nějaké ty informace oproti lidem z gymnázia, jako třeba organická chemie nebo analytická chemie, což tam by to bylo vidět asi nejvíc. Mm-hmm. No a teďka během samozřejmě i bakalářského studia musíš pracovat na nějaký hodně odborný práci, protože potom z toho děláš svoji bakalářku. A co bylo tvým tématem? Co jsi vybral? Nebo k čemu jsi vlastně, na čo jsi zbyl? Nebo jak se to vybírá? Vůbec nevím. Moje téma bylo katalytické vlastnosti nanočástic. A to bylo první, kdy jsem se vůbec setkal s nanochemií. A stanovoval jsem, jak se chovají po termální stránce a právě po katalytické stránce. Uh-huh. No a teďka ty... Protože vím, že na tom teda pokračuje, že jenom si to trošku rozšířil o ten nikl. Řekni mi, ty se teda zabýváš katalytickými vlastnostmi těch nanočástic stříbra. A k čemu se to teda dá použít? Protože vy už jste hodně jakoby specializovaný obor. K čemu se to používá? Tak nanočástice se můžou použít v širokým rozsahu. Asi pro člověka nejvíc dostupné nanočástice, s kterými se může potkat, jsou právě v oblečení. Mm-hmm. Asi tak nejběžnější. Mm-hmm. Ale moje nanočástice budeme využívat pro katalýzu etanolu na butadien, případně acetaldehyd. No a počkej. Takže katalýza, kdy vlastně budete potom vytvářet nějaké ty polymery, termoplasty, nebo já nevím, co se vlastně vyrábí z butadienu dneska. No, butadien je průmyslová surovina právě pro polymerní chemii, která zahrnuje různé butadienové pryže a asi nejznámější materiál, kde je potřeba butadien, je ABS, acetonitril, butadien, styren, což je termoplast. Uh-huh. A kde se používá? Třeba teďka právě pro 3D tiskárny, tak je to jedna z náplní. Uh-huh. No a teďka ještě mi řekni, když teda vy se zabýváte katalytickými vlastnostmi pro výrobu z toho etanolu, jak se to teda dělá dneska? Nebo se to dělá z toho etanolu, nebo se to dělá teda jiným dneska způsobem? Dneska se butadien získává z ropy nějakou rafinérii. Uh-huh. To je asi jediný asi průmyslový zdroj butadienu. Jo, takže vlastně vy přinášíte tu alternativu, kdy budete vycházet z jiného zdroje. To znamená z nějakého, řekněme, udržitelného, aby to nebylo závislé. Vloženě je to plánovaný na ekologický etanol, který se dá dneska vyrobit nebo získat celkem levně. Mm-hmm. No a řekni mi, co to znamená teda studovat takový vědecký obor? Jak moc času trávíš ve škole ve smyslu třeba té teoretické přípravy, zkoušek a podobně? A potom kolik času trávíš v laboratoři? A kolik času trávit v laboratoři, to je asi na každém člověku a co si vybere, co chce studovat. Já využívám tu možnost, že jsem tam co nejčastěji, co můžu, že je to věc, která mě baví a zároveň mě posouvá. Ale co se týče učení nebo té stránky přednášek, tak člověk má celkem nabitý rozvrh a je to celkem složitý to nějak propojit.
a zvládat všechno. Takže říká, že něco jako volný čas moc neexistuje, nebo děláš něco ve volném čase? Samozřejmě, že volný čas existuje, je to o tom, jak člověk málo spí, to je asi nejdůležitější na spánku, jo? faktor, že člověk zvládne spoustu času ušetřit tím, že nespí 8 hodin, ale třeba jenom 5. A samozřejmě, že mám volnočasové aktivity. Co děláš třeba ve volném čase? Například hraju na baskytaru a nebo sportuji. Super, no, teda já se chci dostat i k tomu, protože když studuješ prostě vědecký obor, tak těch možností dneska je strašně moc. To znamená, není to jenom materiálová chemie, ale to máš třeba medicínský výzkumy, máš to té chemie, můžeš do nějaký biochemie, to znamená, můžeš rozvíjet analytické metody. No teďka, jak ten student, když tam takhle přijde, jak si to vlastně vybereš? Protože pořád se učíte na tom bakalářském oboru, to je hodně takový široký. A podle čeho jsi vybíral ty a co bylo pro tebe ten důvod, že jsi řekl, tyjo, to je super, to bych chtěl dělat? Tak jsou možnosti, jsou různé. Buď člověk si najde pracoviště, kde ho buď zaujme nějaký člověk, přijde za ním, zeptá se ho, jestli pod ním nemůže dělat, nebo zaujme nějaké téma, nebo vyloženě nějaká část chemie ho baví, tak tam najde zajímavou možnost co studovat. A nebo se pořádají přednášky, kde lidi ukazují svoje výzkumy a lákají studenty právě do svého týmu. Já jsem měl možnost se dostat právě v té nanochemii a celkem mi to zaujalo a byl to klíčový faktor pro to, proč jsem se rozhodl. A tebe zaujalo ta samotná práce nebo právě ty lidi? Protože jste vyjmenovala ty všechny ty možnosti. Co to u tebe byl ten spouštěč? Já vyloženě mě, dá se říct, naverboval jeden doktorský student a že mě zaujala ta činnost, co bych dělal, a to byl faktor, proč jsem se rozhodl. Takže jo, takže do dnešní doby tě to hodně baví a pokračuješ s tím dál. Samozřejmě. A co je teda tvým, vidíš třeba někam kousek dál, třeba ty jsi teďka ve čtvrťáku, nebo prostě v prváku v magisterským, a vidíš teda svoji budoucnost třeba za 2, za 3 roky, kde si myslíš, že budeš? A samozřejmě, že nějaké cesty už mám naplánované a podle mě asi jedna z nejpravděpodobnějších, které se můžou stát, je studium doktorského studia. Člověk má pořád možnost se rozvíjet právě v té vědecké oblasti a přijde mi to jako fajn. U tebe mi to tak připadá, že u tebe prostě si tou vědou tak pohlcený. No a říkám to hlavně z toho důvodu, že ty máš vlastně svůj instagramový účet prostě chemie, kde popularizuješ vědu. Jak tě to napadlo? Byl to plán se spolužáky právě ze střední školy, kdy jeden studuje konzervátorství, což je jedna část chemie, a druhý studuje analytickou chemii, že založíme YouTubeový kanál. Nakonec jsme založili Instagram, který je jednodušší pro tvorbu nějakých chemických příspěvků a prostě chemie. To byl název, který nás prostě napadl. A prostě to bude chemie, tak netrávili jsme čas vymýšlením názvu a byl to takový experiment, který se uchytil a zůstal jsem zatím u toho sám a tak nějak se to snažím provozovat, protože mně přijde fajn dát lidem vědět o tom, co to je vůbec chemie a jaké to má možnosti. No a to, jako mě to připadá úplně fascinující, že se ještě nad rámec té svojí vlastní práce věnuješ i tomuto. Vidí o tom vlastně vůbec lidi, se kterými pracuješ, to zná třeba tvůj vedoucí nebo tak, ví se o tom, že ty takovou věc prostě děláš navíc? Já myslím, že ne. To je docela škoda, tak doufám, že teď si to poslechnu a budu o tom vědět. Chtěla bys třeba říct, které typy studentů jako kdyby se hodí na tu třeba vědeckou dráhu, případně třeba koho bys fakticky nalákal na to, aby studoval vědu? Já myslím, že člověk, který tak nějak jakože ho baví chemie, nebo chtěl by se tady v tom tak realizovat, tak myslím, že je pro to vhodný. Nejsou žádné předpoklady, jak by člověk měl vypadat, aby mohl dělat chemii nebo se věnovat vědě. Je to, že to prostě v sobě musíš mít, ano. A tak musíš cítit, jo, to je přesně ta věc, co bych chtěla dělat. Takže ani nějaký zajímavý vlastnosti typu pořádku, milovnost a tak. Myslím, že to nemám ani já, takže určitě to není důležitá vlastnost. No a ještě mi řekni, dnešní věda, ono se říká teda, že pokud chceš opravdu ve vědě něco znamenat, tak musíš být světový. Jak ty to tam máš třeba s tou angličtinou a podobně? Protože předpokládám, že to je stále jazyk vědy, tak jak ty se s ním pereš?
Samozřejmě, že v dnešní době, pokud se člověk dělat vědu, tak nejde dělat jinak než v angličtině. A pro mě nebyla nikdy angličtina úplně, že bych v ní vynikal. Tak takový trochu složitější, ale snažím se posouvat. Přesto jako předpokládám, že čteš hodně článků, nebo třeba dokonce jsi byla teďka na konferenci o nanomateriálech, takže si myslím, že úplně tak hrozný to nebude, ne? No, tak něco umím, něco ne. Tak jo, takže tohle byl Tomáš Pokorný, autor Instagramového účtu Prostě chemie a také student materiálové chemie. Díky, že jsi přišel. Já děkuju za pozvání.